Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeji já ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu společného vysílání Studia Berlín a Studia Beta, kde zdravím a, a, s velkou radostí i Vladimíra. Vladimíre, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, dobrý večer, vážení posluchači, těším se na pěkný pořad. Já se také těším na pěkný pořad, protože témata jsou dneska opravdu velice, velice, zajímavá a velice důležitá. Než se dostaneme k dnešním tématům, tak já jen upozorním posluchače, že vysíláme tedy ze studia Berlín, tudíž pro SMSky používejte telefonní číslo 734 809 379. No, a v druhé části našeho vysílání, našeho pořadu, potom můžete na tento telefon i volat. Já vám číslo ještě začátkem té druhé části vysílání velice rád připomenu. Tak, Vladimíre, já jsem dnešní pořad. Jestli dovolíš, já bych mm -hmm. ještě připomněl, vážení posluchači, číslo na na SMSky a na do studia Berlín na číslo, které Zděnek řekl. Když jste měli posledně, tak jste mi hodně psali na můj telefon, ale ten dnes není zapnutý, takže já jsem se to ani nerozvěděl. Takže ne, nevolat na studiový číslo studia Beta, ale na studio Berlín Zděnkovi Chytrový Zděnek ještě jednou zopakuje ten telefon. Ano, já ho velice rád zopakuji. Telefonní číslo na dnešní, pro dnešní SMSky a volání je 734 807 379. Tak, Vladimíre, dnešní vysílání jsme nazvali Je Evropa v multikulturní válce a já k tomu dodám ještě jeden takový podnázev, jsou vlády Evropských zemí ve válce se svými občany. Protože to, co se začíná po Evropě dít a dalo se to už před osmi lety očekávat, tak se stává skutečností. Jedná se o nepokoje, zřát o nejen o řadových obyčejných občanů, ale nyní i podnikatelů a zemědělců, my se k tomu samozřejmě dostaneme. Ale v té první části bych rád pohovořil o dění v Evropě a to o silvestrovském dění. Protože tento rok ukázal nejen v Německu, ale v celé té západní Evropě, jak naprosto selhal multikulturalismus, který jednoznačně už nefunguje. Nepokoje byly tento rok v podstatě téměř všude. Ve Francii hořely auta, v Německu tam nejenže hořely auta, ale tam i na náměstích opět došlo, nebo v ulicích došlo k útokům na bezpečnostní a záchrané složky. Jsou hlášeny nepokoje i z Holandska. Uh, takže uh, těch událostí bylo skutečně velice mnoho, a já jsem dokonce dneska viděl video, kde uh, jsou uh, v městské části Berlin Wedding, kde teda uh, pobývám, tak jsou ulice, kde stojí taktéž vypálená auta. Uh, bilance, když začnu Berlínem, tak je téměř 400 zatčených lidí o Silvestra v Berlíně. V Německu potom zemřeli tři lidé a to při odpalování tedy zábavní pyrotechniky. A pokud mám upřesnit ty počty těch zatčených lidí jenom v Berlíně, tak jich bylo 390. 54 policistů bylo jen v Berlíně zraněno na Silvestra v Celým Německu to potom bylo nějak kolem přes stovku a v Kolíně nad Rýnem, tak tam byl dokonce vyhlášen uh, teroristický poplach a do té katedrály velké tak vstupovali na mši lidé přes bezpečnostní rámy a byli kontrolováni, uh, kontrolováni uh, policisty. Co je zajímavé, tak média, uh, Uvedla, že letos dopadl v podstatě ten Silvestr, zejména v Berlíně, velmi dobře, protože se vlastně skoro nic nestalo. Nicméně, oproti minulému roku, tak do Berlína bylo povoláno o 3,5 tisíce policistů do ulic navíc a přesto uh, vlastně k těm nepokojům došlo. Vladimíre, uh, než, si to, ne, než si, začneme to rozebírat uh, potom detailněji uh, dál, tak uh, já jenom za sebe říkám, já jsem takovýto vývoj očekával. Co ty? Já musím říct, že jsem o tom hovořil už několikrát, ještě to zopakuju. To, co se děje teď v Evropě, tak je přesně stejný scénář, jaký muslimové začali provozovat nebo provádět už před tisíci lety. To je naprosto stejný scénář, který je popsaný a oni se tím řídí. Jedná se o tři fáze islámské kolonizace dalších nových neislámských území. V první řadě se tam vyšly vyšlou jakýsi emisaři, to znamená pár lidí, kteří chodí, ty ženské chodí oblečené podle jejich módy, teda to v tom, tom hijabu a v těch burkách a já nevím v ještě. A oni se tam pohybují tak, aby si na ně ti lidé zvykli. Ze začátku ti lidé jsou překvapení, protože to je něco nového, neznají to. Nicméně oni se chovají velice slušně, velice vstřícně a velice, velice řekl bych, kultivovaně. V, druhá část první fáze spočívá v tom, že se tam začne navalovat migrace. Jo, ty muslimové se tam začni, začínají valit ve větším počtu. A když potom obsadí tak řekněme 3-4 populace v tom daném území, tak při, nachází se druhá fáze. A ta druhá fáze je zastrašení většinového obyvatelstva terorem. Začínají se útoky na ty obyvatele, začínají vraždit a přitom vzhledem ke svému náboženství a vyznavači islámu nemají strach ze smrti. A tady u nás v křesťanské Evropě tomu je přesně naopak. Takže ti lidé vůbec jim nevadí těm útočníkům, že jsou to ty sebeobětovavší se eh, atentátníci s těmi soužasné výbušninami. Eh, toto má za úkol zastrašit to obyvatelstvo. Eh, potom třetí fáze, poslední, a k tý se začínáme blížit, je, že začínají, už tam těch obyvatel muslimského, ne, muslimského vyznání je okolo 10, 12, 13 procent, a oni už začínají pronikat do politických zpráv těch, kterých území. Začínají velmi, oni to mají propracované. Zatím nestojí žádní hlupáci. Oni tam posílají hlupáky, posílají tam ne nevzdělané lidi, protože ti věří, že se dostanou po smrti za Aláha do nebe. Tak ta fáze poslední, a my jsme na začátku té třetí fáze tady v Evropě, Spočívá v tom, že oni zpočátku začínají pronikat do zprávy měst, obcí. Když se stane první, první nějaké obci s jim starostou, muslim, tak se z toho to, ta většinová bohorovná společnost si z toho nic nedělá. Jenomže poti, on, oni potom začnou pronikat do vyšších a vyšších politických pater a nakonec to dopadne tak, že ovládnou politicky ovládnou tu zemi a přemění ji čistě na islámskou, islámský stát, islámskou zemi. Takový krásný příklad z historie, kde se z původně neislámské země stala, řekl bych, až fanatická islámská země, je Pakistan. Pakistán původně vůbec nebyl islámským, tam bylo nějaké to východní náboženství, já teďka nevím přesně které. Ale přesně podle toho, toho scénáře se stalo, že ovládli Pákistán, takže to je dneska fundamentalistický stát. Eh, ono to v podstatě platí i o těch klasických islámských státech. Podívejme se ještě, jak v 50. a 60. letech vypadal, vypadala Sýrie, jak vypadal Irán, jak vypadal Irák. Eh, to byly země, které byly v podstatě sekulární a byla to směska. Z směska z to byla všech možných náboženství, které žili v normálu. Já když vidím fotky třeba z Iránu, tak tam chodili ty ženské své stejně oblékané jako tady v Evropě. O Sýrii se říkalo, že to je, že to je v podstatě Paříž východu. Jo, tam v tom městě Podívejme se na Turecko. Turecko bylo původně křesťanská anatolie, která původně to byla, by, byla uh, římská provincie, ale byla to potom řece, křesťanská Anatolie. Podívejme se, křesťané jsou tam v menšině. A toto se děje v současné době. Už to vidíme třeba ve Velké Británii. Velká Británie sice odešla z Evropské unie, už jim tam nikdo tu multikulty nenakazuje, ale už to tam bylo rozjeté tak, že mají primátory devíti největších měst, včetně Londýna, mají muslimy. Mají premiéra, který není křesťan. Je to nějaký int nebo co to je? A ti, třeba primátor Londýna, ti pomaličku polehoučku začínají měnit náladu, že ti Evropané, v tomto případě ti Britové nebo Francouzi v tom okolí Marseja tam, přejímají ty jejich, ty jejich zvyklosti a chovají se tak, aby, aby nebyly terči útoků. Takže například v Londýně už se začínají zakazovat všelijaké ty sexuální služby, protože to se s islámem neslučuje. Mladá děvčata přestávají nosit krátké sukně, protože se bojí o zdraví, o život. A to je přesně to, o co chtějí. Pomalu tím terorem, tím násilím mění, mění myšlení těch místních lidí. Vemte si jenom, že za posledních deset let se řešilo ve Velké Británii na 60 tisíc znásilnění nezletilých dívek muslimy. A je úplně jedno, jestli ti muslimové přicházeli z arabského polostrova nebo z Afriky. Oni mají stejné vyznání. Přesně to tež se teď děje v té Evropě. A podívejme se, jak ta Evropa jim ještě leze do zadku. My jsme se posledně bavili o Vánocích, o tom, jak se radějí některé školky v Německu, ale to je po celé Evropě, zbavují vánočních besídek, aby nepo, ne, nepohoršili muslimské děti, kterých tam je, já nevím, třeba 5%. Jak se z, některá města bojí, kde mají hodně víc těch muslimů, postavit vánoční stromky, protože se muslimové Vánoce nesnáší. A toto všechno jenom posiluje ten islámský svět v té Evropě. A nakonec to dopadlo. Já jsem viděl nějakou, nějaké video z Německa, ale nevím, odkud to bylo, kde ti muslimové žvali, tato země patří nám a vy tady nemáte co dělat. Před časem jsem viděl muslimskou demonstraci přímo v, sídlu, v sídle Evropské unie, bylo to na videu, kdy ti muslimové tam taky dělali nějaký brajgle a měli tam cedule že všechny křesťany podřezou, podřežou, že, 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 to je jejich země a když se to, když se to Belgičanům nelíbí, tak ať se odstihují pryč. To je přesně ten scénář, který prováděli ty, ty fundamentalističtí muslimové v tom Pakistánu, v Ázii, v Malajzii a vůbec v těchto v azijských zemích, a prováděli to třeba například té Anatolii, že to změnili úplně na fundamentalistické islámské státy. A pokud, a já to říkám teďka úplně otevřeně zinku, pokud ano. jim Evropa nevyhlásí takovou skrytou válku a nebude postupovat stejnou měrou, jako postupují ti muslimové, tak se neubrání a stane se chalífátem. Protože oni každou vstřícnost, kultivovanost a smírnost považují za slabost. Každý ano. úspěch, které dosáhnou, tak nepřičítají tomu, že jsou tolerantní Evropané, tedy nemuslimové, ale že to je vůle Alláha a že ti Evropané je uznávají jejich nadvládu. Takhle to je a to nás tady v Evropě čeká. Já jsem velmi rád. Zřenku, že zatím ta invaze těch muslimů, se děje v té západní Evropě, a o nás o tu střední a východní Evropu příliš zájem nemají. A je jenom otázka, zda se tomu dokážeme ubránit nebo ne, ale pokud bude umocitá vláda, kterou my máme, tak se tomu jako stát neubráníme, protože ta vláda je samozřejmě poslušná Bruselu, a mně to připadá, že ty bruselští papaláši, kteří vládnou v Evropské unii, takže snad jsou zaplaceni, navedení nebo zastrašeni natolik, že těm muslimům otevírají dveře do kořána nechtějí se proti té islámské invazi, tak jako to bylo v 17. století a dřív bránit. Tak, takhle to mm. vidím já, Tak, uh, zmínil se tady pár věcí, na který uh, navážu. Uh, já, začnu, já začnu tou politickou částí. Když uh, ministr vnitra, Rakušan, prohlašoval na adresu Tomia Okamury a vysmíval se mu veřejně uh, s tím, že kde má ty hordy migrantů... A když premiér Fiala, a není to tak dlouho, je to koncem minulého roku, opět do médií prohlásil, že v otázce migrace potřebujeme společná evropská řešení, tudíž podepsání toho migračního paktu Evropské unie je. Tím, cesta, která je naprosto v pořádku a není na ní nic závadného. Potom se tedy ptám, jak je možné, že všechny severské státy se před měsícem a něco sešly v Kodani a dohodly se tam na velmi tvrdých, na velmi tvrdých vyhošťovacích pravidlech těch nepřizpůsobivých migrantů, Dokonce Velká Británie, kterou si zmínil, tak chce zavést, protože tam ty problémy mají taktéž obrovské, tak chce zavést i odebírání občanství nepřizpůsobivým imigrantům. A Viktor Orbán v Maďarsku, tak ten se s ilegální migrací v podstatě nemaže vůbec. Ten hned už v roce 2015 začal stavět ty zdi na hranicích a ty překážky, aby ti ty, ty ilegální imigranti nemohli dál proudit do Evropy. Evropská řešení přinášejí jenom problémy ta žádná řešení v podstatě nepřinášejí. Protože evropská řešení obsahují stále podporu masové imigrace do Evropy. A já bych rád od tebe, Vladimíre, slyšel takovou analýzu, vlastně Těch postupů, téhle strašný fialové vlády a hlavně ministra vnitra Rakušana, který, protože já pořád nerozumím tomu, jestli on nevidí hned za našima hranicema ty problémy, jakou tam s multikulturalismem v souvislosti tedy s tou masovou imigrací mají, a, a nebojí se tedy toho, že se to přelije k nám, nebo je tak, nebo je podplacený, nebo je tak hloupý a nadutej, že mu to prostě ne nedochází. Já tomu, já tomu nerozumím. Já tomu, Zdenku, uh, velmi dobře rozumím. Uh, Musíme se tahle ta fialová vláda dostala k moci. Ona byla vybraná. Tito lidé z těchto partají a mnoho z těch partají, například TOP 09 nebo nebo uh, stan, tak ty, ty, ty právě vznikly jenom z vůle těch progresivistických mocipánů, globalizátorů, uh, jak říká Radim Valenčí těch, těch uh, nadnárodních na mocností, jo, těch globálních mocností. Aha. A oni uh, ustanovili že tato vláda musí se dostat k moci. Šlo je šel jim na ruku i ústavní soud v osobě pana Rycheckého, když svůj vlastní volební zákon změnil jako, jako neústavní. Byl to paradox a ten člověk byl bezostyšný, protože ten volební zákon on osobně vypracoval před lety, s dalším právníkem známým Jišínským. A teď, když dostal příkaz, protože i on byl ustanoven, aby byl tím, čím byl, tak ho klidně změnila, a označil svoji vlastní práci za neústavní. Já jsem tenkrát četl vyjádření Pavla, teda pana Rycheckého, ne Rycheckého, pardon, Jičínského Zděnka, který se tomu podivoval. Takže oni udělali ty spin doktoři, Přesně to, co bylo naplánováno. A čeští voliči jim skočili na lep. navíc si musíme, uv... takže oni nedělají z jenku tato vláda dělá jenom to, kvůli čemu vlastně byla do těch pozic ustanovená a řekl bych protlačena. Oni mm -hmm. nedělají, oni nejsou tak hloupí, oni to vědí. Já nevěřím tomu. Já jsem se neměl možnost, ani jsem neměl chuť se bavit s někým z vlády, na rozdíl od některých ministrů minulé vlády a předminulé, tak s těmi to já jsem nemluvil, ale nechce se mi věřit, že by ti lidé neměli úplně normální selský rozum a nevěděli, co se děje pár kilometrů na západ od nás, aby se proti tomu postavili. Jenomže oni dělají všechno proto, pro co byli do té vlády postaveni. Oni plní příkazy. A uh -huh. podívej se, jak co se dělo s lidmi, bohatými lidmi, kteří díky svýmu ohromnému bohatství mohli ovlivňovat, ovlivňovat politické dění ve svých zemích. Tak jak dopadli někteří ti představitelé? Podívej se u nás, pan Kellner, který, který inklinoval k tomu antimigrační politice, která tady u některých představitelů politické, politické síly je, a měl podivnou, podivnou, podivnou nehodu s vrtulníkem ve Francii. Tam byl kandidátem na prezidenta člověk, před časem už, který odmítal migraci. Byl to, byl to gólista. jako v jeho vzoru bral de Gaulle, byl taky docela bohatý. A ten měl také havárii ve svém vlastním letadle. Byli tady hmm. i další, ve Spojených státech. Celou tu dobu tam byl, byl Epstein, ale jakmile začal podporovat, America First, no tak byl zatčen a byl za sebe vraždil se v celé kde ho 24 hodin hlídali. A těchto podivností je hodně. E, Nechomu se chodit daleko, podívej se jenom vedle na Slovensko, jak se zásad, záhadným způsobem za sebe vraždil ten policejní ředitel. A tito lidé to moc dobře vědí. Tito lidé mají strach Protože oni vědí, ano. že tam byli ustanovení a oni jsou zaprvé všichni, nebo většina z nich, jsou vyškoleni a vymytý mozky mají v Aspen Institutu. Hmm. Jakmile je tam někde se dovíš, že ten, který potentát je z Aspen Institutu, tak je potřeba být velmi, velmi pozorný, protože to je přesně to, co oni chtějí, ty globální mocnosti. Podívej se, jak byli natření Italové, i tady u nás vlastenecká scéna v Itálii byla nadšená, jak, že se dostala do funkci premiérky Giorgia Meloni. Já jsem tenkrát říkal, pozor na ní, něco jiného se slibuje, něco jiného se dělá. Je to členka Aspen Institutu a podívej se, podívej se, přijímají po tisících migrantů. musí je integrovat. Že jo? Podporují válku na Ukrajině. Klasická politika Aspen Institutu. Ano. A u nás v té vládě jsou lidi, kteří jsou taky, třeba jsou v pozadí, třeba nejsou na, na, tak jsou na ministerských křeslech, ale jsou taky členové Aspen Institutu a to jsou ti, kteří ty ministry v podstatě dirigují. Uh -huh. náměstí, poradci, to jsou těch náměstci, poradci, to jsou lidi v pozadí. Všechno členové Aspen Institutu. Uh -huh. Takže ten Aspen Institut má jeden jediný úkol. Globální mocnosti mají jeden jediný úkol. A to, teda dva úkoly. Za prvé, depopulizovat, depopulizovat planetu. A řekli to, otevřeně to řekl ten, jak se jmenuje od toho, ten Bill Gates. Uh -huh. A dělají všechno pro to, aby se tak dělo. Několika způsoby. A za druhé, oni musí zničit nejvyspělejší kontinent na světě a to, to, to byla Evropa. Když si spočítáš jenom v historii, co všechno, jak se posunula technika, věde, vědění, všechno, tak většinou to byly Evropané. Evropa byla bohatá, sebevědomí, bohatý sebevědomý kontinent se vzdělanými lidmi, Protože vem si jenom, že v Evropě bylo daleko menší procent, procento analfabetu než třeba ve Spojených státech. A to myslím percentuálně, ne na počet obyvatel. Jo. Ano. Tak třeba na, na, na jeden milion obyvatel ve Spojených státech mají třikrát tolik analfabetu než u nás v České republice. Na milion obyvatel. Uh -huh. A Evropa jim vadila. Proto se musí Evropa zničit. A podívej se, jak to vypadá v těch zemích, dobitých územích, jak je životní úroveň lidí. Podívej se třeba na Pákistán. Tam jsou špičky, ty, ty muslimské špičky, které jsou, které jsou opravdu na veliké úrovni. Ale většina toho národa žije jak za dob feudalismu. A toto se má stát z Evropy. Ano, Takže ano. naše vláda. Ta, tam byla ustanovená obevnutím voličů. A já jsem z Zjenku, teďka se ještě do jiného ranku zabrousím. Já jsem přesvědčen o tom, že mezi tou přehršlí z vlasteneckých stran, pětistán, hnutí a spolků, takže tam je velké procento, ohromně velké procento lidí, kteří jsou tam implementováni, nasazeni, aby to roz, rozkmocili, aby to rozbili. A je to velice jednoduché. Stačí, aby jedna taková strana, která by se e, mohla e, tím svým programem vlasteneckým dostat, tak oni tam přijdou a tomu předsedovi řeknou, hele, ty seš, ty seš génius, ty musíš být ve vládě, ty, ty, ty se nesmíš podvolit, aby si šel, zrušil tu svoji stranu a volil jednu stranu, která by potom za, zahrnovala m, v podstatě takový globální program všech těchto vlasteneckých stran. Ne, ty se musíš dostat tam do toho. A to je to rozbíjení. Proto se tvrdím, hmm. že, se tady, že se tady, ta opozice nikdy nedokáže spojit, protože to je, protože to je, je tomu bráněno i tímto způsobem. Hmm. Vladimíra, když o tom mluvíš, mě teď napadla taková myšlenka, protože uh, já to znám ze zahraničí prezident Pavel, pokud se nemýlim, tak jmenoval nový ústavní soudce. Je to tak. Ano, jo. Ano. A já ze zahraničí ať už je to Brazílie, kde je to úplně znatelný, nebo ať je to například ať jsou to i spojené státy americké a další. Já se obávám jedné věci. Pokud se opozice, ať už v jakém složení, dostane k moci, protože já nepředpokládám, že pětikolka by ve volbách zvítězila, pokud by ty volby nebyly samozřejmě, samozřejmě nějak zmanipulovány, takže ta opozice to bude mít velice těžké, protože ústavní soud a ústavní soudci půjdou, půjdou na ruku té pětikolce, která se do té opozice dostane a vlastně vládnoucí strany takto budou mít stížené vládnutí. Narážím na to, že když opozice podá, řekněme, ústavní stížnosti nebo nějaké ty ústavní žaloby nevím, jestli se něco takového, jestli se vyjadřuju přesně, když tak mě oprav, prosím tě, tak, že vlastně my se nepohneme z místa. Já se toho strašně bojím a to právě díky tomu, že na tom západě už se to takhle děje. Máš na to, má, máš na prosou pravdu. Vidíme to z u Slovenska, kde ten Serešovský, oni se s nám smějí, ti, Ti Liptgardi, že za vším vidíme se reše, ale podívej se, kde všude má ty své buňky roztrkané, ve všech státech to má roztrkané. Jo? A, takže podívej se, Slováci ve volbách jasně řekli, koho chtějí, koho nechtějí, ale už jsou tam protesty. Takže, ale ještě máme tady jeden jediný aspekt. E, vidíme to na Polsku, sice to jde špatným směrem v Polsku, Protože Donald Tusk je pro, pro, pro bruselský a, protiruský a protievropský. V podstatě proti ruský a proti evropský. Tím, jak to padly volby v Polsku, tak je, jde do kytek celá Vyšekrádská čtyřka, Teď už tam zbyly jenom dva malinké státy. Pol, Maďarsko a Pols, Slovensko. Ale podívej se, co udělal. Kdo dnes ovládá státní politiku? Politici Soudy, to jsou jenom nástroje. Hlavním činitelem ovládání lidí ve státě jsou média. Ne, tady nemáme žádnou demokracii, tady máme mediokracii. Protože koho média milují, ten je oblíbený u lidí, protože mu to nadspou do hlav. Koho nenávidí, tak ho nenávidí i lidi, protože jim to nadspou do hlav. A podívej, co udělal Donald Tusk. Za Kačínského vlády, když on sám ve vládě nebyl, tak teda za vlády Moravěckého, tak samozřejmě si dali do státní televize své lidi. A přišel Donald Tusk a bez jakýchkoliv skrupulí, bez jakéhokoliv ohledu na ústavu, na zákony, Vyházel a zrušil celou tu jejich televizi. A co se děje? Nic. Pokud uh -huh. nebudou tak zmanipulované volby, jako byly naprosto otočeny při volbě Bidena, protože já jsem přesvědčen o tom, že vyhrál, že vyhrál uh, Trump, ale to oni to otočili o 180 stupňů, tak pokud se toto nestane a vyhraje opozice, tak, tak zaprvé tady opozice je, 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 není. K se ještě dostaneme? Ale pokud by chtěla zamezit všemu tomu, co se děje, tak by musela přistoupit ke stejné, jindy v obráče, opačném gardu, ale ke stejné operaci. Bez ohledu na všechno a na všechny, vyházet a ovládnout média. Pokud neovládne opozice média, tak klid nebude. A je tady ještě druhý aspekt, a to je lidský. Už z historie víme, a historie nihil novum subsore, historie se jenom opakuje, víme, že vysocí státní, soudní, uh, úředníci, ale ve všech státních orgánech, jsou vždycky poplatní režimu. Vždycky. Protože ten režim, když vládne jakýkoliv, jakákoliv vláda, tak má ústavní právo a možnost je odvolávat z funkcí. A ty si myslíš, že kdyby ta opozice, která by tady vyhrála a byla opravdu silná a tvrdá a začala by dělat skutečné čistky, že by tito lidé neměli strach o své živobytí? Co by dělali takový soudci, kteří dneska soudí, soudí na, na příkaz strany a vlády, vysnáš případ. My jsme byli předem odsouzeni. Co by asi dělali? To jsou mladí lidé. Otočili by. Ano. Otočili by. A ty ústavní souci, vzhledem ke svým platům, ty si myslíš, kdyby byla u moci tvrdá opozice, že by neotočili, taky by otočili. Protože všichni státní úředníci vždycky konají tak, jak chce vládní moc. Otázka druhá je, Zinku. A to by mě zajímal taky tvůj názor. Já si moc přeju, aby tato vláda, hrůzo ty pěti kolice skončila, ale na druhou stranu mám strach, i kdyby byly předčasné volby, nebo kdyby byly v tom 25. roce řádné volby, tak mám strach, co by tady vzniklo. Já se totiž domnívám, že ať je snaha SPD o skutečnou národní vlasteneckou pro českou politiku enormní, nikdy nevyhraje volby. A já se obávám, že tady, kdyby vyhrálo ano a SPD by dostalo tolik, tolik hlasů, že by se bez ní nedalo sestavit žádná koalice, aby musela být ve vládě, tak by to nebyla ta tvrdá opozice, která by mohla dělat změny, ale byl by to zase, jak říká prezident, ex -prezident Klaus kočko Protože Babiš hmm. bez Evropské unie by zkrachoval. Hmm. On je na něj závislý. A nikdo jiný tady není. Hmm. Proto mám z toho strach A mě, zají, mě zajímalo, co, by si, co si o tom myslíš ty? O tomhle letom, co potom? Němci říkají strašně krásnou větu unzovajte. So unzovajte, so no jen tak dále. <laughs> já, já to vidím velice podobně jako ty, akorát já to trošičku mírně rozvedu. Já si u Babiše, a to se ho opravdu nezastávám, ale já si všímám, že i on v té politice prochází určitou progresí to, že je navázaný na Brusel a že je s ním úzce uh, spjat, tak to nepochybně ano. Každopádně ne v úplně ve všem. Co se týče otáz, otázek, jako je migrace, tak alespoň tam mám já jistotu, že uh, tam se nepodvolí. Uh, co se týče, co se týče jeho biznisu, tak tam vidím ten největší problém nebo kámen úrazu. Nicméně, ono bude záležet na vývoji, zejména v Německu, protože Německo ovládá celou Evropu přes Unii. I když Německo je taky jenom prostředník, protože víme, že Německo je pod přímým vlivem USA. To není žádný tajemství, to je prostě fakt. A to, co se děje teď v Německu, co se týče té politické situace, tak nahrává i pro případnou změnu u nás v České republice. Protože možná se na mě budou někteří posluchači zlobit, ale my jsme takovej národ, kudy vítr, tudy plášť. A vzhledem a to a v té politice, teda myslím, zejména. A ti politici se prostě nechávají až přes, až, až moc ovlivňovat tou politikou zahraniční. A pokud by, a vypadá to, že to tak může skutečně dopadnout, pokud by se do, do vlády dostala AFD spolu s CDU, s tím konzervativním křídlem, já jsem to tady už minu, posledně vysvětloval v jednom z posledních vysílání, tak by došlo nebo by nastal naprostý obrat, a to jak v zahraniční politice, tak v hospodářské politice, eh, tak v, v, vůbec v té eurounijní politice a podobně. Eh, a to by eh, ovlivnilo, a tady já vidím ten velký, eh, vlastně tu velkou šanci k té změně i u nás doma, protože. Eh, pokud uvedu jako příklad Babiše, tak kdyby byl on u moci a k této změně v Německu by došlo, tak nepochybuju o tom, že on by v podstatě na tu politiku Němců navázal, protože naše politika je i hospodářství jsou navázány tvrdě na Německo. To je prostě to je bez, to je bez diskuze. a, a já zatím, tedy stříd mě, vidím nejlepší možnost, tak jak teď jsou ty předvolební preference a tak jak teď ten vývoj pokračuje zatím, že by se do vlády dostalo ano společně s SPD. Nebyl by to ideál, byl by to takový ten kočkopes, jak říkáš, ale já se domnív, nebo já jsem přesvědčený o tom, že ta změna nepřijde ze vnitřku téhle republiky, České republiky, ale že přijde opět, tak jako tomu vždycky v minulosti bylo, vlivama zvnější. Takže to je můj takový pohled na to. Já bych se ještě k tomu, jestli je, to vrátil. Uhum, určitě. Uh, já jsem přesvědčen o tom, že každá vláda která by přišla po vládě této pěti demolice, tak by byla mnohem lepší. A znova říkám, ideální stav by byl, kdyby SPD získala tolik mandátů, tolik procent, aby se bez ní nemohla, nemohla sestavit žádná koalice, protože je tady veliké nebezpečí. A my to víme, že zákulisí se už hovoří o eventuálním eventuální možnosti koalice ODS a ANO, takže kdyby ty volby lidi, kdyby byli rozumní a kdyby dali SPD tolik hlasů, že bez ní by se nic nesestavilo a, a ANO by muselo jít z, z SPD, tak za prvé by záleželo na vývoji v Německu, to máš naprostou pravdu, ale za druhé tam je ještě jeden aspekt. A ten aspekt, ty si říkáš, že máš strach z jeho podnikání, já to vidím zase jako plus. A řeknu ti proč. Babiš tady zaměstnává mezi 30 a 40 tisíci lidmi. Uh -huh. Jo, přesně to nevím, ale mezi 30 a 40 tisíci určitě. A navíc na to je navázáno další spousty lidí rodinných příslušníků, kteří ho volejí. Všichni ho zaměstnanci ho volejí, to je jasný. Ale Babiš potřebuje kvůli svému podnikání, aby český člověk, český lid, aby měl kupní sílu. Čím menší bude mít kupní sílu, tím větší problémy v podnikání v potravinářském průmyslu, ale i v dalším, který ovládá, tak by měl menší zisky a měl by problémy. Právě kvůli těm. Stále se opakujícím úvěrům z mezinárodních bank. Dřív to se tomu říkalo revolverové nebo revolveringové úvěry, dneska se tomu říká snad jako, já nevím, jak se tomu říká, nějaký jsou to takové stále se opakující úvěry. A on se bude snažit lavírovat tak, aby zaprvé zabránil masové migraci. Lidí, kteří jenom zneužívají a využívají státní rozpočet a peníze, protože sami dělat nebudou. A za druhé, aby lidi měli větší kupní sílu. Já jsem přesvědčen o tom, že a myslím si, že v tom nelhal, když prohlásil, že. Lituje toho, že za doby covidu, se kterým nikdo na světě neměl zkušenost, protože to byl uměle vytvořený virus, který byl neškodný, netopíří a byl tam v zásah lidských rukou, to už dneska všeobecně se ví, takže kdyby neuvěřil, tak by se choval jinak. Nicméně, i za, toho, za celou dobu vlády Babiše, tady byl v podstatě mezi lidmi, měli lidi, měli, nechali jim peníze. Nechali je žít. A kdyby tam byla koalice a nebylo by zbytí, než aby tam byla koalice SPD a ano, teď spekuluju, tak by musel zaprvé se snažit o to, aby nám tu ekonomiku neničili ti migranti, kteří nic nevytváří, jenom tady sosají ze, státních, ze, státního rozpočtu. A za druhé, aby lidi měli kupní sílu, protože každý začínající student ekonomie ví, že, začí, že státní rozpočet netvoří žádný zahraniční obchod a já nevím, vývoz a takovýhle věci, ale vnitřní trh, protože těch lidí tady vždycky v tom státě nejvíc tak z toho do toho důvodu se domnívám, že by trochu se snažil ulehčit život těm lidem, kterým tahle vláda má za úkol dostat je na hranici bídy. A to kromě těch, té, vrchní nejbohatší vrstvy všem, i střední vrstva bohu chudne dneska rapidně. Ano. Jo, a ten babiš by toto nechtěl dopustit. Protože si vím jenom, že za covidu byl pokles malou obchodního řetězců, malou obchodu, tedy v České republice, byl pokles, já mám dojem, že asi o 7%. Za téhle vlády, když covid není a nikdo nás nenutí dávat šílené miliardy na Ukrajinu, nikdo nás to nenutí, teda tu vládu to nutí Brusel a globální mocnosti, tak máme dneska stejně vysoký státní dluh. A není žádný COVID. Žádné firmy se nemusely očkodňovat. Byla tady velikánská inflace, největší v Evropě. Čím vyšší inflace, tím vyšší státní rozpočet, samozřejmě. Protože se víc vybere za zboží lidem peněz z kapsy. Takže já se taky domnívám, že s Babišem v, ko v kooperaci nebo v koalici s SPD by se český lid měl líp, než kdyby tam byla koalice ODS a ANO. Já jsem o tom bytostně taktéž přesvědčen a naprosto souhlasím s tím, jak si to teďko nezanalizoval, protože když to jednoduše schrnu, tak Babiš, ty peníze vracel v podstatě lidem, nebo dával je zpátky do lidí do oběhu, kdežto tihleti, ti si je kradou pro sebe a posílají je uh, pryč, zejména svým zadavatelům. Uh, takže to je k tomu. A jenom ještě jednu takovou zajímavost, když si hovořil o té Ukrajině. Teď jeden německý politik CDU, nepamatuju si jeho jméno, protože těch zpráv uh, sleduju denně mnoho, ale uh, budu to mít příští týden ve zprávách, tak, pr tak se přeřekl v televizi německé, eh, mainstreamové, že je potřeba dále podporovat Ukrajinu a Ukrajina musí vyhrát, protože je to v zájmu Německa a to z toho důvodu, a teď dobře poslouchejte, že na Doněcké a Luhanské oblasti se nacházejí největší ložiska lítia, a drahých kovů, což je pro Německo zásadní. Toto on prohlásil. Mně osobně z toho vyplývají choutky na to opět vyrabovat cizí zem. Říkám to zcela otevřeně. A jak říkám, detailní článek i s odkazy na tu reportáž, která byla upozorně v mainstreamu, tak samozřejmě s veřejním. A, ale Vladimíre, teď bych tě poprosil ještě k tomu tématu druhému, ke kterému, jsme, ke kterému jsem se chtěl dostat, protože ho považuji za naprosto zásadní. V Německu nejenže probíhají teďkon obrovské politické změny, ale probíhají tam i změny Zřát řekněme občanů, podnikatelů, zemědělců, dopravců a dalších lidí. A pozor i zejména té střední třídy, o které ty jsi hovořil, protože fialová vláda kopíruje v té destrukci státu vládu německou a to téměř jedna ku jedné a. Samozřejmě, že to nejvíc odnáší právě ta střední třída. Od listopadu loňského roku probíhají v Německu protesty. Mainstreamová média samozřejmě mlčí. Všecko se lze dozvědět na alternativě a samozřejmě na sociálních sítích. A od 8. ledna do 15. ledna. Probíhá v Německu celostátní nebo celospolková neoficiální, a hned řeknu, já v závěru vysvětlím, proč neoficiální, generální stávka. A protože se mě na to spousta lidí ptá, protože mě spousta lidí bombarduje, abych je napojil na organizátory a podobně, což já rozhodně dělat nebudu, tak. Tak já k tomu teď dám takový ucelený v rychlosti informace. Samozřejmě, že ty protesty začaly, jak jsem říkal, v listopadu a zahájili je svaz zemědělců, a to z toho důvodu, že jim vláda seškrtala dotace na zemědělskou naftu a e, zavedla jim nové daně například ze zemědělských strojů, což je pro spoustu zemědělců naprosto e, likvidační. E, včera došlo k jedné, e, k, jed, k jednomu takovému incidentu, kdy rozlobení zemědělci zabránili německému vícekancléři Robertu Habekovi v odjezdu z přívozu ve Šlit-Zílu, ve Šlešvicku Holštínsku. Zablokovali tam přístaviště a Habek, který je zároveň i německým ministrem hospodářství, tak se musel vrátit do Halikhoge, odkud vyplul. On se vracel z dovolený a uh, v tom přístavišti na něj čekali stovky rozušených uh, zemědělců, ale pozor i dopravců, protože ti uh, jdou do té, uh, do té stávky společně. Uh, a ještě k tomu, uh, tedy abych to schrnul, tak uh, předseda Zemského svazu zemědělců Bádenska Virtenberska, Joachim Rukvít, takže kdo chce kontakt na organizátora, tak je to Joachim Rukvít, můžete si to najít na internetu. Vlastně po té koalici SPD Zelených a FDP, německý SPD samozřejmě, žádá, aby stáhli ty úsporný plány a i když vláda spolková přišla teď s nějakými návrhy na úlevy, tak zemědělci jsou neúprosní, a nejen zemědělci, ale právě i ti dopravci, a prostě chtějí, aby to stáhli celé kompletní. Co se týče toho akčního týdne, tak ten tedy bude zahájen 8. ledna demonstracemi ve všech. Hlavních městech všech spolkových zemích, a, ale samozřejmě oni nez, nezveřejňují veškeré detaily. Je těžké i teď předpovídat ten dopad těch stávek, protože tím, že budou současně i stávkovat železničáři, tak nepojede vlastně ne, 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 nepojedou, do, ti, nepojedou vlaky, nepojedou žádní kamiony a budou blokovány silnice právě tou zemědělskou technikou, traktory, kombajny a podobně. Nicméně GDL, což je svaz železničářů, tak ten se od stávky těch zemědělců distancoval. A teď se dostanu k tomu poslednímu a to je pojem generální stávka. Ten je mediálně samozřejmě velice snižován. Proč? Protože generální stávka je v Německu prakticky právně nemožná a tady se k tomu vyjádřil právník, který říká, že judikatura v Německu jasně říká, že stávky na politické cíle nejsou možné. Vyloučeny jsou rovněž generální stávky za politické cíle a e, dodává k tomu, že generální stávku můžou pouze v Německu podle práva vyhlásit pouze odbory a to společně. E, nicméně generální stávku, ale svazy podnikatelé a združení vnímají jinak a od listopadu loňského roku e, tento pojem pro své plánované akce, které vypuknou v Německu od toho 8. ledna používají. No a hlavním faktorem zůstává skutečnost, že se do protestní akce spontánně zapojují další e, sektory jako řemeslníci, podnikatele, majitelé podniků a podobně, například holiči, e, řezníci a tak dále a tak dále. Takže německo bude týden celý týden od 8. ledna zažívat dosti perné chvíle a na závěr k tomu ještě řeknu, že ty protesty probíhají každodenně a probíhají v podstatě ve všech velkých městech po celém Německu už od toho listopadu. Akorát se o tom mediálně moc nehovoří. Tady u nás je klid a vůbec se nedivím. Hmm. Češi vždycky patří v tom revolučním hnutí k těm posledním. Ano. Málo kdo už dneska ví, že po 45. roce přišlo ke velmi rychlé ke změnám politického směřování zemí ovládaných nebo osvobozených a, a sovětskou armádou, teda sovětským svazem. Takže tam se velmi rychle měnili, měnili režimy o polském počínaje, Bulharsko, Rumunsko, Rum, Rumunsko a další. Až Česká republika byla mezi posledními v 48. roce. To též platilo o roku 1989. Před námi padly komunistické režimy ve všech socialistických zemích, zemích, kromě nás a Rumunska. U nás, my jsme byli předposlední, když už všechny ostatní země měly, měly komunismus za sebou pryč, tak nám to přišlo až koncem. Koncem listopadu a v Rumunsku to sice skončilo krvavě, ale až o Vánocích. Takže, jestliže v Německu se začne teďka stávkovat, tak Češi zase budou sedět na zatcích a budou čekat, jak to tam dopadne, protože Češi v podstatě jsou, jsou líní, aby, aby šli a někam se, někam se pustili do toho. Já jsem třeba dostal SMS od člověka, který mi napsal napsal mi docela odpovídající text, ale pak tam napsal nepředstavuju se proto, že nechci, aby mi někdo v noci zaklepal na okno. Rozumíš, to hmm. je ta podstata. Ano, to je přesně. To je ten bono. rozdíl. Hmm. Němci jsou národ. Kteří si na sobě nechají štípat dřevo do té doby, než jim jedno to polínko vyrazí zuby. Ano. Pak se zvednou a jdou. Proto taky to trvalo dost dlouho po uchvácení moci Hitlerem, než se Němci jako národ nechali zbebnout, ukecat a jako, jako celek se dali v plen nacizmu. Mm -hmm. A já jsem přesvědčený, Zděnku, teď na závěr té první, dostaneme se k tomu ještě v té druhé části, ale že to, co na nás ten balíček ozdravný histá, chystá, tak to není jenom česká specialita, to, jak víme, je v Německu, je to v Polsku, je to, je to, je to všude. Nevím o tom, že by se ozdravný balíček dělal zatím v Maďarsku, ale děje se to, děje se to všude v těch z těch vlezdopedalistických zemích Evropské unie, protože potřebují ty lidi dostat na úroveň eh, hladovějících, hladovějících chudáků, kteří budou vděční za každý žvanec. Ano. Proto se to děje. A tak jsem přesvědčen, nebo takhle ne, přesvědčen, doufám, že až začnou dopadat ty balíčky na lidi, takže se taky zvedneme. Ale nevěřím, že by se nám podařilo to, co se podařilo Němcům zřejmě že se dohodnou mezi sebou a půjdou do té stávky sami za sebe. Nikoliv generální, který bude organizovat nějaký odborový svaz, ale budou sami za sebe jednotlivý ty ty cechy, abych tak řekl. Ano. To je přesně na závěr k, k této první části vysílání, to je přesně ten obrovský rozdíl právě mezi Němcema a mezi mezi lidma tady v České republice. Oni ty Němci, když jim teče dobot, tak se nakonec dokážou mezi sebou domluvit. U nás je to bohužel vyloučené. Zatím. Zatím, zatím, ano. Ono to přijde, ale jak říkáš, vždycky jsme jako poslední v tom. Tak, Vladimíre, máme 20. hodinu, vážení a milí posluchači. Uh, telefonní číslo dnes pro vaše dotazy do studia Berlín je 734 807 379. My si dáme teď 15 minutovou přestávku a uh, vy můžete dále posílat vaše SMSky a budeme se těšit i na vaše uh, telefonáty. Takže Vladimíre, uh, jdeme na přestávku na 15 minut a já se budu těšit uh, opět na slyšenou. Já taky. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás vítám při poslechu dnešního společného vysílání Studia Berlín a Studia Beta a e, samozřejmě zdravím i moc Vladimíra. Vladimíre, ještě jednou pěkný dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům. Tak, Vladimíre, my jsme. Skončili te, tu první část našeho pořadu povídáním o vlastně tom rozdílu toho přístupu lidí k těm, řekněme, protestním akcím nebo stávkám. A ty si k tomu chtěl ještě něco doplnit, než se dostaneme k dotazům posluchačů. Takže já ti dávám určitě rád slovo, ale ještě tě poprosím jenom, protože tady jsem dostal jednu SMS, kterou přečtu. Tak vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia je 734 807 379. Je to telefonní číslo do studia Berlin. Pište vaše dotazy dále a samozřejmě můžete i volat. Tak, Vladimíre. Tak já ještě se vrátím k tomu, co jsi teďka říkal, protože já jsem tady dostal také eh, nějaké SMSky, takže nevím, tak to je nepodepsané. Znovu říkám, volejte na číslo, které říká Zděnek, než na to. Ale já přečtu tady jednu SMS-ku přece jenom. Uh -huh. Ty ostatní ne. Zdravím vás srdečně oba pánové. Jak řekl Jan Verich, buď to jsou ti lidé blbí, nebo hodně zaplacení. Myslím, že je to dnes obojí. Mám vás ráda, Eva Svobodová. Takže já myslím, že tuhle sms jsem musel přečíst. I když by měla přijít k tobě do studia, tak děkuji, paní Evě Svobodové. Mm -hmm, já taky moc krát děkuju. Vladimíre, já mám, já mám jednu takovou tézi. A, a ty, protože a, seš velice znalý v oblasti historie, tak a, by mě zajímalo zajímal tvůj názor, jestli tomu tak skutečně je. A, my... Jako Česká republika nebo Československo, když to vezmu trošku zpětně, tak my jsme vždycky nebo stovky let byli pod, vždycky pod něčí zprávou, ať už to bylo Rakousko, Uhersko, nebo potom, ať už to bylo Německo za druhé světové války, nebo potom nás ovlivňoval samozřejmě za dob toho socialismu Sovětský svaz. Teď jsme opět pod takovou zprávou, bych řekl, Evropské unie, a právě proto, že jsme byli vždycky pod takovou zprávou, a my jsme vždycky byli, a teď to dokonce i, netuším, že to byl Fiala, uh, přiznal, ne, Petr Pavel to řekl, uh, uh, 28. října, že my jsme levnou pracovní silou. My jsme byli vždycky národem pracujících, pracantů, lidí, kteří prostě pracovali. Uh, Myslíš si, že tohle může být jeden z důvodů, protože já to tak vnímám. Proč ty lidi jsou k tomu politickému dění a vůbec k takovému tomu seberozhodování a rozhodování za ten stát takový opožděný, takový zpomalený, když to řeknu teda ne neomaleně? Tak je, ty si říkal o té historii, tak já to mm -hmm. tomu trošičku, abych osvětlil, proč tomu tak je. Za dob vzniku v Velké francouzské říše, tak císař Karel Veliký dělal několik nájezdů sem na to naše území, protože tvrdil, že střední Evropa je, nebo tenkrát ne, se říkal střední Evropa, že jo, tenkrát se říkal toto území, že je klíčem k obchodním cestám mezi východem a západem. Německý kancléř Bismarck když si prohlásil, že kdo ovládá střední Evropu a česk, če, české země, země koruny české, ovládá, ovládá Evropu. Z toho důvodu teď se vrátím k tomu prvnímu, co si říkal, česká kotlina a český národ nesměnil a nemohl být nikdy samostatný. Mě se kolikrát teď ptají, proč neusilujeme o neutralitu, jako má třeba Švýcarsko. No, ono to je velice jednoduché, protože my nejsme bankou světa, jako Švýcarsko. Mm, mm, mm. Švýcaři ti si vybudovali, a bylo to shodou náhod, tak si vybudovali pozici, že tam měli uložené peníze jak ze západu, tak z východu, jak fašisté, tak i američani. Takže tam to v podstatě je tolerováno velmocemi. A Malé Švýcarsko si to může dovolit. Česká republika je v podstatě opravdu velmi strategickým územím a je to přemostění mezi východem a západem. Už od dob Napoleona se vědělo, že na východě, tedy tehdy v carském ruském impériu, je neskutečné bohatství. A to zdaleka nevěděli o těch fosilních palivech, co, co dneska, jo, ale věděli, že tam je neskutečné množství velmi vzácných kožišin. Vzpomeňme jenom na, na Soboli, ty se tam dokonce pěstují na Sachalinu. A bylo tam uhlí, bylo tam neskutečné množství dřeva, které se dováželo ve velkém, do Velké Británie, do Anglie, protože angličané si ve středověku vykáceli všechny lesy. A kam vedli hlavně nejkračší cesty? No přes nás. Takže nás nikdy nikdo nechtěl, nechtěl, nechat dovolit být samostatné. Za dob vlády Přemysla Otakara II. Byla, bylo České království jedno z největších království v tehdejší Evropě. Protože jsme sahali až od Slovinska až tadyhle po Kaliningrad, byl náš tehdy jo, Královec a e, chtěl se stát Římským císařem nebo císařem Římské, ří, říše Římské. A právě z tohoto důvodu především německá šlechta nechtěla dovolit, aby přes střední Evropa ovládala obě části té Evropy. Nebo měla, op, měla otevřené dveře. Takže se stal tím císařem Rudolf Habsburský, první, který byl v té době neskutečně chudší, než přemysl tak a druhý, byl neskutečně nemoudřejší, abych tak řekl, ale byl přijatelný pro ty německé, německé kurfisty mnohem víc než český, nebezpečný český král, kterému se přezdívalo železný a zlatý. Potom následovalo husitství. A v té době se stalo české polní vojsko husické obávaným protivníkem po celé Evropě. Husité v podstatě už tehdy prohlásil, když utíkal kardinál Pikolomíny, utíkal od tý domažlic, tak říkal, že ty české husity nikdo neporazí, že se musí porazit sami. Dopadlo to tak, že se porazili v, ubitvě, v bitvě Ulipan sami. A to je k tomu, proč jsme byli ovládaní. Druhá věc je, že třeba za dob rakouského císařství, protože rakouskou herskou byla až v posledním poslední období, to je tři, více jak 360 let trvající nad vlády, tak česká, česká Kotlina patřila k nejvíce průmyslovým oblastem. Rakousko-rakouského císařství a posléze rakouská uherska. A Češi. Pravda je, že hodně řemesel jsem přišlo z Německa, kde jsem zval Karol IV., proto se tady usídla tak silná německá menšina, protože jsem zval ty řemesníky německé Karel IV. Češi se to hrozně rychle naučili a mnohdy je v tom i předběhli. A v podstatě my jsme byli národ, který byl zvyklý pracovat. A ještě za první republiky, ale už za Rakouska-Uherska platilo zlaté české ručičky, jestli si pamatuju, to, to co vzniklo za Rakouska-Uherska. A ono to platilo až do nedávna. Jenomže ta globalizace toho světa způsobila, že se ty globalizátoři rozhodovali, jak ovládnout ten svět a v prvé řadě Evropu protože se to připravovalo, to, co se stalo v 89. roce, tak se to připravovalo od 60. let minulého století, dlouhodobě. Bylo rozhodnuto, že Česká republika nebo Československo té době, Československo, nebude zařazeno do perspektivní řady evropských zemí, které potom budou ovládat ty národní korporace. Nebude patřit právě pro tu pracovitost, Děnku. Protože Češi, o Češích bylo známo, že skloní hřbet a usilovně pracují, aby se uživili. My jsme tady měli oproti ostatním evropským státům poměrně málo loupežníků. Tam ti lidé, kteří přišli třeba, já nevím, přišli o, o, o pole a já nevím, co, tak se dali na loupení. Češiné ty, ty, ty dřeli do úmoru vedne ve na, na panském noci na svém, aby se uživili a nešli, nešli do revolty. Když se tu a tam e, zbouřili, tak byli nejednotní a porazili. Byli poraženi Chodské povstání Jan Sladký Kozina, e, sedláci se zbouřili a porazili je potom e, u Chlumce a Toto je ta historická paměť lidí, toho národa. Tak ona to, si to pamatuje. Ten národ si to pamatuje. A tak Češi nerevoltují, ale spíše se uskromní a říkají si: No, sice to, sice to není nic moc, ale když se trochu uskromním, tak přežiju. Protože český národ, a krásně to řekl jeden z českých buditelů, Teďka nevím, jestli to řekl Palacký, anebo jestli to řekl hlede, už před ním Dobrovský, že český národ je jak prout, malý proutek k stromku. Jakmile přijde silnější vítr, se ohne. Mnohdy se ohne až k zemi. Ale jakmile ten vítr přestane vát, tak se ten český národ stejně jako ten proutek zase zvedne a bude vidět. V současné době na nás se valí ta vychřice globalizace, takže se ohýbáme téměř až k zemi. A já jsem přesvědčen o tom, že ten globalizační systém zklame, protože to by byl konec světa, jak ho známe. To by bylo opravdu opravdu jedna vláda, jedna měna, jedna jedno náboženství že jo, a, a zbytek otroci. Já jsem přesvědčen, že se to nepodaří. Vidíme to na západní Evropě, jak se tam dostávají ty, ty vlastenecké strany k moci nebo, nebo zesilují. A věřím, že to bude i tady. A to je ten důvod, proč my se raději ohneme, než abychom šli jako v první řadě do toho, do toho ostrého větru boje. Tak takhle bych to asi řekl, to je ta, ta česká povaha. Mm -hmm. Tak řekl jsi to moc krásně, a ti za to moc děkuju. Možná, že bude lidi u nás motivovat novoroční projev prezidenta Zemana, který k občanské neposlušnosti dle ústavy vyzval ve svém novoročním projevu a přípitkem potom lidem popřál mnoho odvahy Právě k té neposlušnosti. Protože Miloš Zeman, na rozdíl od Petra Pavla, tak on sleduje to skutečné, nejen politické, ale i to občanské dění. Petr Pavel to je automat na podpisy. Takže ten nesleduje nic, ten sleduje maximálně to, co mu přistane papírově asi na stole. Nevím, je to takový můj pocit. Tak, Vladimíre, já ještě než dojdu k první sms tak mám ještě jednu záležitost v rychlosti, ve stručnosti. V Německu se dějou takové věci, že jsou tam bojkotováni ve veřejném prostoru občany, občany politici. Zmiňovali jsme zde vícekancléře a ministra hospodářství Roberta Habeka, kterému včera tedy nedovolili demonstranti vystoupit z trajektu. Musel vlastně tím trajektem odplout zpět a uh, dokonce, mu, dokonce Habek nabídnul i zástupcům těch demonstrujících zemědělců, že by se třemi z nich promluvil, uh, což uh, oni odmítli, protože oni chtěli uh, ti zemědělci, aby tedy přišel on mezi ně. Uh, nedošlo uh, tedy vůbec k tomu uh, střetnutí těch dvou stran a uh, Došlo k bojkotu právě ministra Habeka. Ale udála se ještě jedna věc. Kancléř Olaf Scholz navštívil uh, zátopovou oblast, já teďko nevím, jaký to bylo město, ale navštívil zátopovou oblast, kde se promenádoval zhruba tři hodiny uh, mezi uh, tedy, uh, po, po tom městě a Lidi tam na něj neuvěřitelně křičeli, ať už z ulice nebo z zvoke, voken, ať cituji: uh, Haup-up, uh, haup uh, což znamená vypadni. A uh, bylo to i z toho důvodu, že za A uh, kvůli bezpečnostním opatřením, tedy uh, museli přerušit ti lidé, co tam odklízeli ty trosky, a, a, a ty a, prostě ty, to, se tam snažili nějakým způsobem tam pracovali na odstranění těch škod, tak museli na tři hodiny a, kvůli tomu, že se jim tam promenádoval Olaf Scholz, samozřejmě se štábama a kamerovýma a tak dále, přerušit svoji práci, což se těm lidem a, v kor v takovémhle počasí vůbec nelíbilo. A za druhé, se tam zopakovala scéna, která se, opakovala, která se stala už za Merklový, že pomocníci, kteří tam oficiálně v té oblasti byli a vypomáhali uh, vlastně těm lidem postiženým uh, těmi povodněmi, tak byli vyhnáni, byli vyhnáni policií a místo nich tam po dobu, co tam byly ty kamerové štáby, tak tam byli nahnáni takzvaní uprchlíci, aby si je mohli nafilmovat a aby mainstreamová a veřejnoprávní média německá opět mohla udělat politickou propagandu na to, jak jsou uprchlíci prospěšní a jak strašně pomáhají. Samozřejmě, jakmile celý tenhle ten cirkus skončil, tak uprchlíci byli odvezeni zpět tam, odkud je odkud je tam přivezli. Takže ty nálady, ty společnosti v Německu jsou už tak vypjaté, že v podstatě ti politici kamkoliv se tak jsou okamžitě velmi hlasitě a velmi razantně odmítáni, bojkotováni a pozor, i blokování. Což, kdyby se stalo v České republice, tak by to by bylo považováno snad za teroristický čin nebo tak něco podobného. Takže to jenom na závěr k tomu pro zajímavost. Jestli to, to chceš ještě nějak komentovat? Jenom jednu věc. Já si pamatuju, když tehdy. Fiala, který má 100% podporu jenom 2% obyvatel, nebo těch desa, respondentů, ne obyvatel, respondentů. Ano. No a těch, kterých se ty, ty, firmy ptali, tak když přijel tenkrát někam na Moravu, já teďka nevím, jestli to bylo ve Znojmě nebo v Odoníně, nebo kde to bylo, tak z toho někdo natočil na telefon video, že tam na něj lidi pískali, nadávali mu tam, a v podstatě tam bylo jenom hrst těch lidí, ten kompars toho, toho fialy. A jinak to, to náměstí bylo prázdný, ale v médiích, mainstreamových se to nafotilo tak šikovně, jo, oni to umějí, jakože to vypadalo, že tam byl mezi plno lidma, ale on to byl nahnaný kompars. Je to prosím tebe tím, že Evropská unie vznikla samozřejmě za souhlasu Spojených států, a já bych se nebál říct na její poput, a dělá přesně to, co Spojené státy chtějí. Spojené státy jsou finančně před krachem, politicky jsou před občanskou válkou a nihilismus ve Spojených státech šíří lavinovitým způsobem. Vidíme to na, na počtech těch bezdomoveckých stanů a tomu, jak tam klesá rapidně životní úroveň. A proto taky vznikly z, z, z Evropská unie takového typu, jaký ho máme dnes, která je zaměřená proti národům, proti náru a lidům Evropy, protože ji potřebují zlikvidovat. A všechny ty vlády, které spolupracují s Evropskou unii, Bruselem, tak jsou jejich služebníky a jsou jejich jsou v podstatě tajtrliky, který poslouchají na slovo. A ti lidé jim to dávají najevo, protože to nejsou vlády pro lidi, ale proti lidem. Bohužel, ano. ať už částečně zmanipulovanými, s manipulovanými, anebo zbrblými voliči, tak mají ten takzvaně v uvozovkách demokratický mandát tyto vlády. Hmm. Takže to je, to je po celé té Evropě, protože ty vlády evropské jsou především proti lidem. Proč něco podobného? Já jsem viděl video, a končím, video Orbána, který někde v Budapešti něco prolížel, a lidi ho tam nadšeně jásali, aniž by je tam někdo nahnal, jo? Protože to bylo, to bylo vidět, že to je spontánní. Proč? No, protože Orbán je premiérem, který v první řadě hájí maďarského občana. A ti lidé to vědí. Hmm. Je to přesně tak. Vladimíre, máme tady první telefon, tak já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, tady Tomáš Vysočiny. Tomáš, zdravíme. Zdravím, prosím vás, já, je to teda o, o, o vašem konkurenčním rádiu Svobodný vysílač, ale je, docela mě to udivilo, co se vlastně na, teda ne úplně filozofický, ale na jiný fakultě Karlovy univerzity, fakultě sociálních věd, institutu politologických studií, studuje. Hmm. Je, že, že tam dělají bakalářské práce na to, že dělají obsahu analý, analýzu těchto vás nazvou vaše rádia, dezinformační média a dělají na to bakalářské práce. Mm -hmm. nebo dělají na to bakalářskou práci. Jo. Takže je otázka času, kdy to nebude na, na cizí, cizí, cizí vysílač nebo Cizí rádio internetové, že vlastně vy se taky můžete dostat do dohledáčku těch, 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 těch lidí z té un, Karlovy univerzity, že vlastně taky vás můžou vlastně označit a pak dělat na vás bakalářskou práci. Což mě cel, celkem udivilo, jo, že, že vlastně na Karlově univerzitě na Český se budou zaobírat nějakým tamhle rádiem ze Slovenska, nebo je to rád český, ale. Docela mě to udivilo, no. Pak teda mm -hmm. přišel tam různý čin, teda na té filozofické fakultě, tak si říkám otázka, co tam ty lidi učejí, nebo děti. Ano, Jak? Mm -hmm. je to Dobře. tak. Dobře, Tomáši, díky moc, na tohle se to určitě bude rád reagovat Vladimír, takže já mu dávám slovo, vám děkuji za zavolání a... Mm -hmm. Tak, tak Vladimíre. Mm -hmm. Co učejí na, na těch fakultách humanitních, jsme tady probírali s docentem Radimem Valenčíkem eh, některé názvy bakalářských, magisterských a dokonce doktorantských studiích. Eh, jsou to obory, které tam eh, za dřívějších dob vůbec nebyly a vůbec o nich neuvažovalo, a z těch škol vycházejí studenti, kteří mají, a konec konců jsem o tom mluvil včera se Jiřím Kobzou, mají nulovou hodnotu na trhu práce, kromě neziskovek. Jo, protože ty politické neziskovky po nich rádi šáhnou. Co se týče toho, že jsme zařazení do bakalářských prací, tak Svobodné rádio, o něm se už takové práce dělali. Já to považuji za čest, protože pokud by se, bychom se do toho hledáčku nedostali, tak by to znamenalo, že svoji práci neděláme dobře. To, že svobodné rádio vadí ze všech těch alternativních médií nejvíc, tak o tom vypovídá i soudní proces a moje odsouzení. Protože kdyby, kdyby jsme nebyli důležití, nebyli nebezpeční, tak by nás za takovou hovadinu, jako nás odsoudili, naprosto, naprosto neprávně a byl to i soudní proces, který nebyl podle ústavního pořádku, protože nám nedali ani jeden jediný, jedinou možnost, abychom uvedli něco na svůj obhajovu. Nedovolili to. Ani jeden ten soud. Takže v tomto, v tomto řekl bych, v této skupině těch rahadí už my jsme. Já jsem jenom zvědav, do, do, do které doby tady přijde podobný rozkaz, jako přišel ve třetí říši. Od, bylo to původem, to bylo od Josefa Goebbelsa, který Adolfu Hitlerovi doporučil, aby pod trestem smrti zakázal poslech jiného než oficiálního rádia, oficiální stanice. A dokonce se chodilo státem, a to bylo i v protektorátu, státem placení radiopechanici, kteří těm rádiím, co ty rodiny měly domů, tak jim vykuchaly vnitřnosti tak, že to hrálo jenom ten oficiální, oficiální, pořad, oficiální stanice a nic jiného se nemohlo chytit. Proto se ti lidé za protektorátu stáh, v podstatě scházeli u lidí, kteří schovali to rádio, kde se dali různé stanice naladit a tam tajně a s rizikem, s rizikem koncentráků a dokonce i trestů smrti Poslouchali Londýn, poslouchali e, Moskvu a poslouchali další stanice. Takže já se jenom čekám, kdy se něco podobného vylíhne v hlavě těch našich demokratů v úvozovkách. Uh, ano, a já k tomu jenom doplním, protože jsi připomněl ten proces se Svobodným rádiem a vlastně i s tebou jako, oso jako osobně tak to nepřipouštění důkazů na vlastní obhajobu, tak to proběhlo vlastně podle stejného nebo podobného scénáře i u té paní učitelky, já teď nevím její jméno, Bednášová. U... Ano, u paní učitelky Bednášové odvolací soud nepřipustil absolutně jejich důkazy, takže za mě, za mě, Naprosto politický proces, který s právem jako takovým nemá nic, co dočinění. To je prostě můj názor. Tak a já jdu na SMS-ku. Dobrý večer vám oběma pánové. Němci budou zřejmě také bojovat do posledního Němce, protože Luhanská oblast je od referenda Ruska a ty si svoji vlast budou bránit. Hezký večer, Silvie. Tak, já, já teď na to jenom zareaguju velice krátce. Já zatím nepředpokládám, že by Němci do této oblasti vysílali, nebo německá vláda, že by do této oblasti vysílala německé vojáky. Zatím nejsou k tomu ani žádné náznaky, spíš se jedná o taková politická vyjádření nebo a, o politické prostě a, řeči mediální. A, Němci a, samozřejmě, a, nebo německá vláda spolková, ať jsem přesnější, tak by ráda, a, nebo by ráda, ona podporuje Ukrajinu dále, jak finančně, tak a, samozřejmě i materiálně, i když tam už je to taky, tam už je to taky takový sporný, protože ty zásoby docházejí, ale ta podpora tam zkrátka a dobře je. A co, z čeho já mám ale strach a velkou obavu, když už jsme teda tady u toho tématu, Vladimír, tak Zelenský prohlásil, že pro rok 2024 bude hlavním místem koncentrace těch, řekněme, bojů nebo toho úsilí válečného dobytí Krymu. A toho já se velmi bojím, protože Krym je v podstatě vojenská základna, ponorky, váleční lodě a tak dále, ruská. A tady vidím obrovský potenciál k další eskalaci celého toho problému. Měl by si pravdu za jednoho předpokladu, že by Zelenský měl dostateč, dostatek peněz. Americký kongres zatím tvrdí, že peníze, které by mohla Spojené státy, tedy americký kongres, posílat na Ukrajinu, tak docházejí a dokonce jsou tam už i návrhy, aby se ta finanční a materiální pomoc Ukrajině zastavila. Protože Spojené státy už nemají z čeho to dávat. To je jedna věc. Druhá věc. Pokud se to bude eskalovat, tak to bude znamenat jenom víc mrtvých lidí na obou stranách. Já jsem si přečetl včera, myslím, Názor bývalého náčelníka generálního štábu, pana generála Šedivého, který říká, že si pomalu bude muset veřejnost zvyknout na to, že pravděpodobně Ukrajina válku s Ruskem nevyhraje. A já bych jenom chtěl dodat opět z historického hlediska: Rusové nikdy žádnou válku, i přes počáteční neúspěchy, ale nikdy ji neprohráli. Oni mají totiž jinou mentalitu. Zatímco z Ukrajiny, co utíkají mladí, především mladí muži, a někde jsem se dočetl, že už jich je po Evropě přes milion, v braném věku, tak ti utíkají před tím, aby nebyli naverbováni do ukrajinské armády. A třeba tady v Praze vykřikují s ukrajinskými vlajkami pod muzeem sláva Ukrajiny, namísto toho, aby teda šli zpátky domů a tu svoji zemi bránili proti agresorovi, jak by bylo logické. Takže já se domnívám, že Zelenský už toho prohlásil tolik a nikdy se to nesplnilo, že zima vždycky, říkalo se tomu v Rusku generál zima, vždycky pomáhala ruské armádě. Vždycky. Vůbec bych se nedivil, kdyby letošní zima znamenala zásadní obrat ve vývoji celého toho konfliktu a nepřál bych si nic jiného, aby, byl, aby bylo to masové vyvražďování mladých nebo mužů a žen, protože na ukrajinské armádě už je spousta padlých žen dobrovolnic, tak aby to vyvražďování dvou slovanských národů vzájemně, aby skončilo. A je mi naprosto jedno, jakým výsledkem, kdo si co veme, nebo neveme, hmm. ale aby už skončilo to vraždění. Já si nedovedu představit, jak já bych se tvářil, kdy, protože mám vnuky, kluky, v braném věku, mladé kluky, kdyby měli jít do takhle, takového mlínku na maso, kde prý ti ukrajinští e, narychlo Rychlo kvašení vojáci, že prý tam mají životnost asi tři dny. Hmm. No a je to o to víc tragické, že já jsem přesvědčen, na rozdíl od některých svých hostí tady v rádiu, že tato válka mezi dvěma slovanskými národy zasela semínko nenávisti na mnoho generací. Mezi vzájemně. Protože bude mnoho rodin na obou stranách, které v té válce ztratily své nejbližší. Mm -hmm. Já si nedovedu představit, že bych neuměl nenávidět člověka, který by mi zabil některého z příbuzných. Ano. Já jen připomenu opět, že v prosinci minulého roku psala mainstreamová média. Že na těch bojových frontách, protože si zmínil ženy, tak Zelenský, zelenského administrativa nechala poslat 50 tisíc žen do bojových linií. Je to naprosto něco neuvěřitelného. A z posledního dění toho vánočního, tak když se Ukrajinci vraceli zpět do Evropy těch vánočních návštěv z Ukrajiny, tak na 15 hodin byly uzavřeny hranice ukrajinské, ukrajinskou stranou a měly být právě o tamtud bojeschopní mladí muži vlastně ne zatýkáni, ale zajišťováni proto, aby byli odvedeni na frontu. Eh, takže to jenom eh, pro zajímavost ještě tedy ze zpráv ze zahraničí. A já to hudu dám jednu perličku. Povidej. Eh, každý, kdo se zabývá o historii tak, eh, a ví o něco o 30. leté válce, tak ví, jak probíhali tzv. verbíři, jak lovili eh, tady u nás v českých zemích vojáky do té, do té války 30. leté. Protože docházeli samozřejmě válečníci všude, a oni na ně docho, do, pořádali hony. Já jsem v jedné, v jedné z tehdejších eh, kronik eh, se dočetl případ, že v jedné vesnici už byli jenom čtyři poslední mladí muži, a ty naháněla celá jednotka nějakých eh, vojáků na koních. A ti muži se zachránili jenom tím, že tam měli skály a věděli, jak se na ty skály leze, a že tam je jesky někde se schovali a předem si tam nanosili nějaké jídlo a vodu. Takže ti vojáci tam nevydrželi a takovým způsobem eh, tehdy verbovali násilím ti, ty mladé muže z českých zemí do té války. A něco podobného viděl jsem video eh, z Ukrajiny, nevím z kterého města to bylo, možná z Kijeva. Jak tam utíká jeden kluk před těma verbířema přes, přes autobusovou zastávku do nějakého baráku, vlítnul tam. No a tam se, před tím barákem stála skupina žen, a když tam ti uniformovaní v uniformování, v těch maskáčích honili toho kluka, tak ty žensky se před ten chod srotili a nepustili je tam. Jo, takže ano. takhle se verbují muži na Ukrajině na frontu. Je to něco strašného. Já znova říkám, sebelepší válka je mnohem horší než než špatný mír. Ano, ano. Tak, Vladimíre, ještě tady jednu takovou krátkou, spíš technickou SMS. -ku. Zdravím, chtěl bych se zeptat, proč máte uvedené jiné telefonní číslo na stránce Svobodného rádia v kontaktech Marek od Pardubic. Tak to je otázka na mě, protože tam je ještě staré telefonní číslo, pane Marku, a já zaurguju, aby technici, co se starají o webové stránky, to číslo aktuální teď, co používáme, tak aby ho tam vyměnili, aby ho tam napsali. Takže děkuji za připomenutí. A pak je tady další SMS. -ka. Dobrý večer, pánové. Dovolte mi poděkovat za vysílání svobodného rádia, které vyvažuje informace, které nám dává ta vládnoucí parta. Mám dotaz na pana Chytru. Zaslechl jsem návrh, aby Čes koupil odstavené jaderné elektrárny v Německu a dál je provozoval. Likvidace jaderek přistojí stejně, jak jejich postavení. Co vy na to? Děkuji, Michal 62. Tak, Michale, já o tom, že by Čes měl zájem nebo by byly nějaké plány o to koupit jaderné elektrárny v Německu, nemám, ale mám zprávy o tom, že už se v kuloárech té koaliční spolkové německé vlády uvažuje o znovu spuštění jaderných elektráren, které byly vyřazeny z provozu, protože Německo má osm provozu schopných jaderných elektráren, které může bez problémů opět uvést do provozu. Takže uvidíme, jak to dopadne. A ano, likvidace jaderných elektráren je skutečně velice nákladná a také jsem slyšel, že stojí stejně jak je jejich postavení. Uvidíme, jak se bude vyvíjet dál politická situace v Německu. Já předpokládám, že ty jaderné elektrárny po těch volbách, ať už budou předčasné, a nebo ať už budou regulérní, tak, že opět se jejich provoz spustí. Takže to je ode mě k tomuto tématu všechno. Já bych se k tomu jenom vyjádřil, asi v tom případě, pane Michale 62, že teda nevím o tom, že by měl čas zájem koupit v Německu ty jaderné elektrárny, ale připadá mi to jako nesmyslné, protože německí zelení tvrdě bojují proti té frakci německých poslanců, kteří tvrdí, že se bez těch jaderných elektráren a bez uhelných elektráren, jenom těmi obnovitelnými zdroji, že to nebude stačit. A pochyboval by, že by německá vláda na svém území dovolila koupit jadernou elektrárnu cizí firmě a provozovat ji tam. Ale zeptám se na to v pondělí, hned pondělí v pondělí od 19. hodin tady ve studiu Beta, bude eh, energetický odborník pan Vladimír Štěpán takže se ho na to zeptám, jestli o tom něco on neví, ale já o tom taky neslyšel a bavili jsme se o tom, ne o tom, ale s panem Štěpánem jsme v kontaktu i soukromě telefonicky, kdyby se něco takového opravdu dělo, tak by se to asi dozvěděl, ale zeptám se pana Štěpána přímo v pondělí. Mně to přijde nepravděpodobné ještě i z toho důvodu, že já silně pochybuju o tom, že by mě, zrovna Němci dali právě strategický elektrárny jaderný do rukou uh, Čechům. Já, mně to přijde, mně to přijde prostě uh, takový prapodivný, až, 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 až zábavný. <laughs> ano. A je jednu věc, a tu, tu, tu je, ta je ověřená, Čes měl koupenou, koupené elektrárny v Rumunsku, hmm. A začal tam si e, diktovat ceny, a rumunské vládě se to nelíbilo. Takže v podstatě vzal čes, Česu licenci na provozování jejich elektráren, který koupil, teďka nevím, jestli byly dvě nebo tři, a vzal jim tu licenci. Tak on jim neznárodnil ty, ty elektrárny, ale on jim je nedovolil provozovat protože tam nasadili vyšší ceny, než Rumunii byli schopni zaplatit. Mm -hmm. Tam kvůli tak tomu přišli a čest tím přišel o veliké peníze, protože ty elektrárny o něj nikdo nekoupil, on se jich musel zříct, no a oni si to tam snad uh, obhospodařují sami teďka. Takže, že by dělal další takovouhle chybu navíc v Německu, kde si nenechají nic líbit ty zelení, to se mi nezdá, ale znova říkám, že ptám se. Mm -hmm. Jinak v tom Rumunsku to bylo tak, že vlastně stálo to tehdejší vládu vládnutí, protože tam byly obrovské demonstrace. Já si a na to pamatuju. To... Hmm. Ano. Hmm. ano a ta... proto musel čas odejít, protože proti ním byly vládnouty demonstrace a padla vláda. Ano, je to tak. Konec konců, ty zříct se, nebo zastavit provoz nejmodernějších jaderných elektráren. Vlastně v době, kdy tady že jo, jsou tyhle ty různé energetické krize a podobně, tak Němcům se směje celý svět. To prostě nemá obdoby, to nikdy nikdo neudělal. A je to i jeden právě z těch důvodů té nespokojenosti těch německých obyvatel. Tak... Vladimíre, nám se blíží náš pořád ke konci, protože nám uběhl neúprostně čas. Jo. Tak já bych chtěl ještě poprosit, jestli máš něco k našim posluchačům, než se rozloučíme. Já bych chtěl, je právě mám. Mm -hmm. Tady mi píše jeden náš posluchač sms že na stránkách je uvedené číslo špatně, studia Berlin. Mhm. Mm že já taky budu iniciovat techniky, aby se na to rychle podívali a dali tam dobré číslo, správné číslo. A druhá, neustále se mi tady dostaří, snaží někdo dovolat na telefon do studia Beta, i když ten je vypnutý. Takže i kdybych vás vzal, tak to do vysílání nepůjde, protože jsme jasně řekli, že vysíláme teď ze studia Berlín. Ano. Je to... je to přesně tak. Takže technickou drobnost dáme do pořádku co nejdřív, jinak ještě k té technice, tak telefon nám už funguje, že je slyšet i přes ten Skype, jak to dřív zlobilo, takže je to všecko v pořádku po technické stránce, takže by další vysílání měly být taky v pořádku. A Vladimíre, já ti moc chci poděkovat. Zděkuji ještě, hmm? Určitě. Děkuji jednu technickou našim posluchačům. Číslo do studia Berlín je české číslo, tak se nemusíte bát, že voláte do zahraničí a že jsou ty telefony drahé. Je to české číslo. Tak tohle byla, tohle byla důležitá poznámka, díky Vladimíre. Já samozřejmě používám český, český telefon českého operátora. Mm. Takže, je to, takže je to tak. Dobře. Vladimíre. Já tě moc krát za dnešní vysílání. Bylo opět velice plné informací a, a plné i tvé komentáře. Takže moc, moc děkuju. Doufám, že se zase brzy uslyšíme a já se budu s posluchačema těšit ve středu při zprávách opět naslyšenou. Já se budu těšit na další společné vysílání, protože jsem sám byl překvapen. Totiž, ono to je takhle, když vysíláme odsud ode mne, hmm. tak já sleduju tu techniku, že jo, ale teďka jsem se mohl věnovat, nemusím sledovat techniku, protože tu sleduješ ty, tak jsem <laughs> se mohl věnovat tomu, tomu, v podstatě těm tématům hlouběji v myšlenkách a přišlo mi to přesně to, co vždycky říkáš, ty uteklo to jako voda. Ale strašně rychle. <laughs> <Tak>. <laughs> Dobře. Ja, budu se těšit na další vysílání a děkuji za pozvání, Zinku. Taky, Vladimíre, ať se daří, já zatím naslyšenou. Děkuji. Naslyšenou. Ups. Tak, vážení a milí posluchači, mně nezbývá, než se s vámi rozloučit a popřát vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.